Ahoj, jsem Aleš. Kdo vám povídal o tom, co si myslím, že probíhá, když se dá nějaký weby nebo nějaký aplikace nebo projektový, nebo nějaký projekty. Tady to je nějaký základní schéma, když projekt dopadne dobře, to znamená, že splňuje nějaké 4 základní věci, to znamená, je funkční, spolehlivý, použitelný, příjemný. Sestavený to je do pyramidy kvůli tomu, že ty vodní vrstvy nemůžou fungovat bez těch spodních. A zelený jsou ty, co děláte jako vy, modrý to, co dělám já, a červený je, co se jako v podstatě neobjevuje. Problém je, že když se na to podívám ještě tak, takže naplnění každý toho patra je vlastně jakoby kvalita, tak si myslím, že to většinou dopadá nějakým takovýmhle způsobem, že tam všechny ty věci jsou zastoupený, ale nejsou vlastně na jedna z nich dotažená. A co mi přijde, že je takový jako typický pro vás, že se ještě snažíte jako vyřešit spoustu věcí, které vlastně vůbec nesouvisí jako s tím zadáním. A tady asi nějaký jako poslední pohled na tu věc, a to říká, že když je ta pyramida jako celá a plná, tak je to vlastně ten projekt nějaký fázi, který už jako běží. Ale když se dělá, to znamená, že když já se mám mluvit s váma a my máme dohromady něco dodat, tak je důležitější, aby to bylo vlastně tady v tom stavu. To znamená, aby tam byl jako větší fokus na nějaké ty klíčové věci, které se mají řešit. A pak se to spustí a pak se bude zjišťovat, jakým směrem vlastně to posunout, dotáhnout, dovyplnit. A vlastně o tom mluvím kvůli tomu, že když jsem něco o mě chtěl, bych tady povídal, tak jsem to řešil s nějakýma klukama, kteří vlastně taky programují, nebo vlastně se bavím s kýmkoliv, kdo programuje, tak si všichni jako myslí, že dostanou úplně přesné zadání. Vždycky, jako když se bavím s někým, kdo je jakoby za mnou v tom procesu a nebo pode mnou, tak tvrdí, že problém je ten, že nedostal přesné zadání. A to mi přijde jako, že úplně nesmysl. Já nevím, jestli to máte taky tak, nebo jestli jste se s někdy setkali, ne, co? Protože si myslím, že to nejde a že tohle není jako, že to nikdo nechce. Protože když ten projekt probíhá, tak to má... Tak to má nějaký fáze, když jakože začnu něco dělat, tak si vlastně z toho vyberu nějaký malý kousek a řeším si nějaký jako základní průchod, což v use casech je jako happy scénář. A potom to domýšlím, anebo teďka jsem nějakým velkým projektem, protože tam jsou analytici a ty tam jako našlihají další stavy, prostě a výjimky a tak. Ale když to potom dostanete vy, tak z toho většinou jako uděláte něco takového, protože už řešíte fakt jako hodně věcí na hodně nějakým detailu, který prostě já nemám šanci vymyslet a v podstatě ani ten, kdo je jakože nějak mezi náma nebo kdo to jako předtím stává vám, tak nemá šanci to vymyslet. Myslím si, že to je hlavně kvůli tomu, že ty modrý jsou jakoby blíž lidem, to znamená tomu uživateli, a vy jste jako blíž ten systém, takže když prostě se bavím s člověkem, tak se s ním bavím o tom, jako jestli bude fungovat server nebo nebude, ale pro vás to asi bude tam jako celkem reálný problém. A myslím si, že ten problém je jako hlavně o tom, že vlastně neprobíhá komunikace. Jo, to jsem chtěl říct na tom jednom myšlení. Totiž, že je takhle nějaký ten, co jsme viděli, problém je, že tam je jakoby propast nějaká, ale hlavně tam jako zeď často, že když jsem dělal v nějakých reklamních agenturách menších, tak tam bylo hodně programátorů nebo kodérů, já nejsem schopný to pořádně rozlišovat, ale prostě lidí, kteří to fakt potom jako dělají a seděli ve vedlejší místnosti, ale a byla tam zeď, ale byly dveře a ty dveře v podstatě jakože nefungovaly, neexistovaly. Prostě i když to bylo takhle, mohli jsme spolu bavit, tak stejně jsem musel vyplňovat nějaký papíry, podpisovat nějaké věci, které mi přijde, že jsou jako zřejmé. Prostě když je formulář a je to jméno a příjmení, tak to asi znamená, že do něj budu chtít vyplnit jméno a příjmení a asi budu chtít, abyste se to uložili jako jméno a příjmení. Jako podpisovat tam jako není co. A když tam je nějaký, prostě jsme se nerozuměli, tak si myslím, že nejlepší je se někoho zeptat, jak vám na to odpoví, než prostě prudit kvůli tomu, že to není někde popsaný do důsledku. A teď, no, nevím, Chemix říkal, že ti hodně stavů, že jsou výjimky. A tady je prostě nějaké sdělení, že jak se to jako zesložituje, když to dostanete vy, tak tam vzniká hodně věcí. A některé z nich jsou chyby, některé z nich chyby nejsou a některé z nich jsou výjimky. A to sdělení je, že když to není chyba, tak nejzákladnější příklad na to je, že v opravování formátu, že když napíšu 150.00 nebo 150.00, tak je to furt směřovací číslo, a prostě je to jedno, jestli tam je ta mezera nebo ne, tak by vaše práce, abyste se to celou vyhodili z mého pohledu. Když to chyba je, tak
tak to myslím, že říkáš ty, že se mají přepnout z módu programátor do módu člověk, když píšou ty hlášky, aby tam bylo nějaké rozumné sdělení, nebyly tam čísla a tak. Ideálně by tam bylo napsané, jako, že co s tou chybou vlastně mám udělat. No, ideálně, dejme tomu, jako, že by to mohly být nějaké následné kroky. A ty výjimky, v podstatě jako, že nikoho nezajímají, jako, když se bavíme o nějakém začátku, že prostě, když se něco fakt podělá, jako podělá, tak prostě zapnou, vypnou nebo zavolat nějakou podporu, ať to někdo pořeší nějakou úplně jinou cestou, než vlastně v tom webu nebo co to je. A pak mi ještě přišlo vtipný, když jsme se o tom bavili s Kemixem, že vlastně a nikdy není zřejmý, nebo někdy to může být, někdy stejný problém vypadá jako chyba, ale někdy chyba být nemá a někdy to fakt výjimka. A příklad byl, že to zadávám, ukládám nějaké obrázky do databáze a nefunguje server, což někdy je výjimka, ale někdy to ukládání těch obrázků je klíčová věc, takže chci, aby to bylo v pohodě a nefunguje mi ten server, tak to mám udělat tak, aby ten člověk tam ty obrázky dál byl v pohodě a až ten server naběhne, tak si je tam prostě naposílám na pozadí nebo něco takového. A když je to nějaký ne úplně kritický, ale jakože dobrý vědět, tak se to pořeší tou chybou. A nebo někdy, když je to, když prostě mám řešit tohle a do toho jakože řeším ten obrázek, tak je to prostě jen ta výjimka, vlastně to neřeším, prostě je to něco přijď za den, třeba to bude fungovat. No a to je vlastně všechno. A v podstatě je o to, že jak se rozhodnout, co je co, tak souvisí, nebo způsob, jakože tý mojí práce je o tom, že používám Paretovo pravidlo, to je 80-20, já se používám takovým různým způsobem a já to mám spíš tak, že prostě se řeším základní věci a ty jakoby další, jako problematičtější, tak potom nechávám na těch lidech, co jsou za mnou a doufám, že se tím jako vrátíme. A k rozhodování, co je jako, jak bylo předtím, jestli to, že nefunguje ten server je výjimka, anebo to nemá být chyba, nebo to něco jiného, tak to vždycky jsou věci persony, protože ty vlastně popisujou nějakým hrubým způsobem toho uživatele, který bude tu věc, kterou společně děláme, používat. Takže říkám, že problém je, že mezi váma a mnou je ta zeď a ty persony jsou k tomu, že fungují přes tu zeď. To znamená, že kdybyste měli touhu jako se rozhodovat, jestli to je chyba nebo výjimka, tak ty persony, které popisují toho uživatele, tak vám ve většině případů pomůžou k tomu rozhodnutí. Takže zase je o tom u těch person napsaný, že prostě má nějaký důvod tu aplikaci používat a pokud ten důvod je, že je pro ně klíčový nahrávat obrázky do nějaké databáze, aby se to někdo ukázalo, tak je třeba to řešit prostě nějakým brutálnějším, inteligentnějším, výraznějším způsobem, než když prostě chtějí, nevím, hladit kočky. A další to domýšlet versus domnívat se, to je, to jsem říkal, že mi přijde, že to, že tím je vlastně jako se tváří, že nemáte přesný zadání, tak vás to potom nutí ne domýšlet jakoby řešení anebo problém, ale domnívat se, že to nějak je a to potom vede k tomu, jak jsem ukázal na začátku, že vlastně jako vás to nutí řešit tady ty věci. A to je sice celý, že tomu nemám, určitě mi, že nějaký popis toho, jakože proč ty věci nedopadají, jak vypadat měli. Dík. Pro nějaké otázky? To prepnutie z toho módu programátora do módu užívateľa. Ono tie strany... Počkej, ja ti dám takhle mikrofón. Ja len k tomu prepnutiu z módu programátora do módu užívateľa. Ono to je strašne náročné, ale ako keby na to niekto napísal tutoriál, tak si ho rád prečítam. Ja to vidím sám na sebe, že napíšem nejaké routy v aplikácii, viem, ako sa ku aplikácii alebo ku nejakej akcii doklikať, sadne si za to môj kolega, čo je programátor a nevie to nájsť. Hej. A pre mňa je to úplne esenciálne, lebo s tým robím tretí deň a viem, ako sa tam ide. To bola spätná väzba. Tak len chcem povedať, že toto je fakt ťažké. To nebola otázka, ale skôr taká poznámka. Nie,
mě na to přepnutí pomáhají určitý jakože triky. A jsem s nimi. První je ten, že když třeba děláte chybové zprávy, já už jsem to říkal na nějaké předchozí poslední sobotě, takže ty chybové zprávy, když píšu, tak mám dvě takové pravidla. První pravidlo je si říct, že nemůžu tomu člověku říkat, k jaké došlo k chybě, ale musím mu říct, jak tu chybu vyřešit. Což je jako dost zásadní věc, protože když mu řeknu, nevyplnil jste jméno, tak mu neříkám nic novýho, protože on to ví, protože to jméno nevyplnil. A daleko lepší je mu říct, musíte vyplnit jméno, nebo říct mu to slušně, je potřeba vyplnit jméno. A potom mám druhý pravidlo, který říká, že ta chybová hláška se zobrazí ve chvíli, když jsem něco posral. To znamená formulovat tu zprávu tak, posral jsem vizuálně formulář, nebylo patrné, že jméno je potřeba vyplnit, takže se omlouvám a teď vám to dodávám. Což samozřejmě nikdy neuděláš. Takže jdeš a opravíš ten formulář, aby bylo vizuálně patrné, že jméno je potřeba vyplnit. A prakticky potom se ta chybová hláška nikdy ani nezobrazí. Zhrnu to, je vždycky chyba v tobě. Jenom jako to, co bychom se bavili s Alešem na tohleto téma, je tam nejvíc jako fascinovalo, skoro on vůbec jako nezmínil, jo? A to jsou data gridy. Protože jako tohleto všechno bylo také nějaké jako povídání o tom, jako to, jak se to dělá, jak je to osekávání. A já jsem narazil na otázku typu, hele, všechny aplikace potřebují vypisovat nějakým způsobem nějaký záznamy z nějaký databáze. A problém je, jako, že my jako programátoři jsme k tomu tak nějak jako blíž spíš k té databázi a ulítáváme si na tom, jako, že potřebujeme nějaký úžasný komponenty na vypisování datagridů, který umí filtrovat, řadit, bují všechno tohle. A de facto jako žádný uživatel tohle to nepotřebuje. Oni potřebují jako tak nějak v rámci kontextu tu věc, kterou oni dělají. A my právě tam jsme se jako v kavárně jako tak nějak jako se to přiblížili k tomu, jako že programátoři mají nějakou obsesi vyhledávat ty dálkové ovladače pro ty televize, které mají co nejvíc tlačítek a de facto to nikoho nezajímá. Jo. Tak já nevím, jestli Aleš by se tomu něco dokázal ještě jako krátkýho říct, jako to, co ty a optimalizace těchto věcí. Přišlo jsou dvě věci, že něco, čemu říkám, chlubení se daty, že máte velkou touhu. To znamená, že když nějaký data o něčem mám, tak je jako musím vyblejnout obrazovku. A protože jich je potom hodně, protože jich máte hodně, tak jich hodně zobrazujete a potom teda je nějak jako se třídit, tak to je samozřejmě ideální tabulka, kde můžu jako podle každého sloupečku řadit a ještě něco filtrovat. A to plně se souvisí s tím, jak jsem říkal, že se řeší ty věci, které jsou jako úplně pokrem toho zadání. Takže zase, protože se neví, pro koho se to dělá, tak je touha jako zobrazovat úplně všechno, protože on si v tom někdo nějak vybere. Jako. Že to zase souvisí s nějakým kontextem. Když víš, co děláš, tak víš, co máš zobrazit a víš, v jaký formě to máš zobrazit. A když to nevíš, pro koho to děláš, no, tak asi jako logicky možná, to se není správný slovo, ale něco takového, prostě toho zobrazuješ hrozně moc a řešíš tam. Myslím, jak se to jmenuje, to Infinity Scroll nebo co? Třeba. To je jako hrozně bezvadná věc. Já jsem vůbec nepochopil, jako čím to mohlo být. To je o tom, že máš seznam sáho dlouhej a můžeš se jako, když chceš dostat třeba do půlky toho seznamu rovnou. To je fakt super. Jako. Nenapadá mě jako jediná jako reálný problém, který by tohle to vyřešilo. Teoreticky, no, Facebook a zase, jako, nevím, no, tak třeba s tím někdy nejá, ale když koukám na Facebook, nebo na Twitter, že tam mám malo lidí, tak v podstatě chci vědět, jako, že jsem viděl všechno, že jsem to prolítnu. A když najednou skočím do půlky nějakého dlouhého seznamu, no, tak jsem někde v půlce a vůbec nevím, ale kde jsem. Mně přijde jako, že u mailu je to takový, prostě mám, mailu mám hodně věcí a teoreticky jako bych chtěl jít na nějaký ten prostředek, ale ten smysl, že něco hledám, tak si to chci omezit tak, abych na nějaký rozumnej ten seznám a v tom se potom nějak rozumně zorientoval. Takže se skákat do prostředka něčeho, o čem nic nevím, protože předpokládám, že tam něco najdu, to mi přijde jako hodně zrácení. Filtrování. Jako Filtrování vyhledávání. Teď jsem v bance na projektu a tam jako jsou na každé stránce brutální filtry, protože právě jako nevíme, pro koho to děláme. A klasická otázka, na kterou dokážu odpovědět, jestli filtr funguje jako vyhledávání nebo jako filtr. A fakt nevím, co to znamená.
Ale mělo by to být tak, že víš, pro koho to je, takže ten filtr je nastavený. Typicky teď jsme řešili v období. Takže máš v období do, potom tam je jako nějaký konkrétní den. Nechci dávat ten vtip, jako když vyberu od do a jsou tam stejné hodnoty, takže to, že to zobrazí nulu. Jako, je tam v období do, který máme vybraný nějak třeba měsíc, protože to dává smysl, protože to bankovnictví a protože prostě peníze jako chodí v nějakých intervalech na tom, nebo minimálně z toho odcházejí jenom za měsíc. Takže k tomu třeba už nějaký kousek, ale teďko ta řešíme, jestli tam bude poslední 7 dní, poslední 14 dní, když tam musím dát konkrétní datum, tak musím zaškrtnout něco, abych jako z toho od do vybral jenom jedno to okýnko a bude to fungovat, když napíšu ve obou těch okýnek s tím datum. Takovýhle jako další věci. Prostě u jedné položky z brutálního seznamu v tom filtru řešíme, jaké tam budou ty možnosti. A přitom prostě, když jsme nakonec jako zjistili, že když to jsou velký klienti, tak mají 10 uživatelů, 10 účtů. To znamená, že těch operací tam asi tolik nebude. Takže když tam bude ten měsíc, tak to bude jako na 2-3 stránky. To znamená, že ten filtr jako nebudeš muset používat. Jako. A seřazení to automaticky podle nějakého data, který dává smysl, což typicky asi je splatnost. Takže ano, jsou tam snahy o to, aby si, říkám ještě jednou, ne, že si prostě vybereš, jako hrozně, můžeš si vybrat hrozně moc možností, jaký čas zobrazit, a pak máš hrozně moc možností, kolik čeho to seřadit. Ale jako, chceš se v tom, primárně se v tom zorientuješ ještě tak, že víš, že je tam nějaký rozumný období a to je nějak pevně řazený podle něčeho, co v tom trochu dává smysl. A když to máš takhle jenom trochu rozumně, tak už ten filtr vlastně nepotřebuješ, protože můžeš použít infinity scrolling, a že se dostaneš do půlky a potom se jdeš buď nahoru nebo dolů, protože tím to vyhledáš jako rychlejce, co hledáš. Ale je to seznam, který je jakoby hrozně krátký, takže jako nemáš touhu prostě používat seznam nebo filtr, sřazení nebo filtr. To jsem asi neřekl úplně jako, to nebyla úplně interní odpověď, ale nevím, jestli to něco bylo, ale odpověď to byla na druhou stranu. Nějaký příklad. Ten formulář na to výběr toho datuma. To si zmínil. S tím chlubení se daty, že jsme dali pro RVE a tam měli něco jako self-care a bylo tam v podstatě dost stránek. A jedna stránka byla věnovaná tomu elektroměřiči, elektroměru. Krabice. A bylo tam třeba 15 údajů o tom. Jako bylo to asi kvůli tomu, že někdo se rozhodl, jako, že taková hezká věc měla mít svou stránku a potom ona byla dost prázdná, tak se s ní jako udělám, napíšu úplně všechno, co vím o tom měřáku. Ale v podstatě ten měřák je důležitý k tomu, abych věděl, jako, že jakou má, co to je, ampéry, v amperách, je to prostě k tomu, abych si učil ten tarif. Takže jediná věc, která mě o tom zajímá, tak je, jaký tam je stav, což tam samozřejmě nebylo. A druhá věc, která mě zajímá jako z nějakého administrativního důvodu, to je prostě jako má, co tam je jistič na tom je. A ten má prostě nějakou hodnotu v amperách, která je důležitá pro to, jestli mám dobrý tarif nebo špatný tarif, takže jestli utratím nebo přeplatím, jestli utrácím moc nebo ne. A ta technická jistič s tím měřákem nesouvisí. Ještě no. Ten jistič s tím měřákem nesouvisí. A může být, jako jsme dohromady. Prostě jde o to, že tam je jedno číslo, které tam nebylo, bylo tam spousta jiných. Spousta jiných. Já mám ještě takovou nebo připomínku. Podobná obsese programátorská jako je s těma data, kdy tam mám přijde, že jsou editační formuláře. Jestli to bych chtěl, asi, co si o tom myslíš. Protože mně přijde, jak ty programátoři mají k těm databázovým tabulkám, tak stejně jako tam vyblejou prostě ten Excel do té stránky, tak stejně tak přistupuji, protože máme tady zákazníka, tak tam dáme editační formulář, že dáme prostě OK, je to tady string, tak tam dáme textový políčko, je to datum, dáme tam date picker. A viděl jsem prostě věci typu, jo, chce člověk prostě třeba, nevím, má nějaký CMS, tam má stránky, chce ho publikovat, tady dá editovat, zaškrtne checkbox publikováno, uložit. A takhle prostě, jo, že to jakoby spou všechno do jedné stránky, místo aby to bylo jakoby ten formulář přizpůsobený té činnosti, kterou chci udělat. A nebo třeba... Tak pro záznam, jestli kdo má nějaký komentář. Ale to mám, asi to nebude jako úplně přispěl, je to k tomu, že jeden můj tak dobrý kamarád programuje v Ruby, takže používá Ruby on Rails. A tam doufám, že když si pustí nějaký ten scaffolding, tak to potom zobrazí, jaký tam jsou stránky a u nich jsou tři akce. A je to detail, editovat a smazat.
A on se o mě myslí, jako, že jsem chytrý kluk, asi jako, že rok, protože jsme to s ním řešili, jak jsem mu prozradil, že mazání je podnožená editace. A tomu jako úplně rozbilo hlavu, jakože na kaši. Tak k tomu, jakože, jaký akce tam mají, zase máš mi prostě tam akce, které jsou fakt k něčemu, a že ty formuláře mají být rozdělený, to je pravda, no. A že otvírat a editovat formulář, prostě, aby tam byl. Takže zase to souvisí s tím, že tohle, jak to říkáš, a to jsem co říkal s tím, jakože to Ruby on Rails, tak to je jakože od progoše pro progoše, no. Kdyby tam byl někdo, kdo se jako baví s těma lidma, který to budou aspoň trochu používat, tak tam takovýhle jako věci nebudou. A když je to divný i vám, tak to už je potom hodně divný. Já nevím, co jsem na to odpověděl. No, ne, to asi nebyla otázka. Tam celý ten proces je o tom, že někdo o tobě chce, aby udělal prostě nějaký stránky. A ty jsou k tomu, aby mu vydělávali peníze. A on si myslí, že bude něčem vydělávat. A pak to musíš ověřit na těch uživatelích, jestli jako mají důvod tam lézt a dělat tu věc, která se po nich chce. A když to na nich ověříš, tak si z nich uděláš ty persony, to znamená, řekneš si, jaký jsou ty typický, a potom řešíš průchody tím webem. A když řešíš ty průchody tím webem, ty základní, tak tě právě donutí, abys neudělal tady ty, jakože musíš jít editovat, potom zaškrtnout, že tam máš hotový tu editaci a pak to dát uložit. Když máš ty průchody, tak řešíš ten reálný problém. A vlastně takovouhle kravinu jako nikdy nevymyslíš, protože řešíš ty reální věci. A z toho tě samou vypadne, jakože tu mám jít asi trochu hlavu. Tak jsi myslel. Takže to jsou věci. A předpokládám, že to, že jsou nějaký projekty, na kterých jste jakože zaměstnanci, a pak jsou nějaké věci, které se smolíte sami. A když jste tam jako zaměstnanci, tak by tam byli nějaký lidi, kteří to jakoby předkoušou. A když to pak smolíte sami, tak se to musíte kousat, předkousávat sami, což sám říká, že to je hrozně těžký, nebo to vlastně jako ani nejde, protože ten mentální prostě model nebo co je úplně někde jiný. Takže potřebujete jako asi někoho zvenku. Což si myslím, v bance, tak tam jsou velký projekty, že to analytici. A analytici jsou v těch bankách ne kvůli tomu, jako že ty lidi v té bance byly blbí, ale kvůli tomu, že prostě řeší nějakou věc hodně dlouho a jsou schopni odnít dát ten krok. Takže tam najdou cizí, které jim vlastně vysvětlí, jako, že to dělají blbě. Já jsem myslím, že tam byla nějaká jako bariéra, že ten člověk by to jako na to nepřišel. Když se tím zamyslel, tak jako udělal jsem třeba to prostě editovat adresu zákazníka. Prostě to je důvod, že jo? Tak já jsem začal to. To už je asi otázka. Ale tam si to zahodil, jako, kdyby se nad tím zamyslel, tak ta věta je ta bariéra. Ale právě, že ty nástroje, které mu to vygenerují, prostě já, z té jako tabulky, tak se jako k tomu momentu toho zamišlení tam prostě to vyrastá. Ono, nebo oni se nad tím fakt nezamysleli. Stejně jako David tady říkal, že to, dělal, to musíš udělat tak, že to je jasný ten formulář. Já jsem teď najdu prostě, že to nejde. Že prostě jsem měl pocit, že to je vyplněný jako úplně v podstatě můžeš mít si to přijít, jako jestli se přesou. Pak přijdeš a dva, kteří nedokázali vyplnit. S tím jsou vlastně rodiče. Přesto jim řekli, že to ne, potřebu, tak oni nevědět, co tam mají za... Takže tam pak jako narážíš na to, že ty lidi někdy se na tím nedokáží. A zajímavé mě je ta varianta té persony, jako jak postavit personu na tu nejhloupější, která k tomu webu bude přistupovat. Myslím, že nejhloubější persona na tom webu, která tam bude přistupovat, je jiný programátor, který chce použít samý stáž komponent. Hezký příklad to je kalendář, že to bych řekl, že to je taková věc, že to je komponenta. I vlastně by si mluvil o tom, jako, že si ty věci jako rozpadají nebo se vyšlo nevyhladěny, protože nejjednodušší je použít nějakou komponentu. A komponenta je přesně to, že to je všechno všem a neřešíš, jak to vlastně děláš. A za mě jako krásný příklad toho je kalendář, protože to je věc, která v podstatě jakože neexistuje jako dobře udělaný. Nebo si nepamatuju, kdybych viděl jako dobře udělaný kalendář, aby zohledňoval právě ten jako reálný problém. Nejhnusnější, kdo bych věděl, ten je podle mě na dopravní podniky CZ, nebo jste jmenuje. To jste taky nějak komentoval. Ale když si kupuješ lístek, anebo si dobíš tu kartu, nebo co takové. Je, no. Tam kalendář je možná to nejlepší. Totiž asi před 5 lety, jako jsme byli v Logosu a nějak to vypadalo, že jsme to jako měli dělat, až jsem to jako okomentoval. Takže od té doby si to pamatuju, že to bylo fakt úplně super. První stránka tam bylo spousta textu a pak tam bylo zde. A to zde otvíralo ten e-shop, ale jestli takhle to mám dělat, to bylo super.
A ten klient náš byl taky hrozně dobrý, protože tam máš ty způsoby toho, tí koupě, znamená, od kdy to začne platit. No to nešlo poznat, prostě, že jako klíčová věc asi. Tak už to teda necháme tam to pivo.